starší nástup. Podíl. Jak podíl? Podružte. Tak ne, na sebe. Počkej, co si myslel? To myslíš vedle? Jo, vedle. Takže má svýho garanta, ne? Vyrovnat. Chytnoce za ruky. Chytnoce za ruky? Jako mi? Chytnoce za ruky. Zvalíme. Jo, zvalíme, jo? Se chytám kolem ramen. Nepoštěp. A jdeme na tři. První lojce. No tak jo. Já si vezmu druhou lojici. Pozor! Vítám vás u velké Bedřichovské hasičů a jedné ctí a národní svátky. Super. Tak, abyste se celý zvykli do hasičky, vemte si děci a dohodnete. Víc, no? Tak se vlíz. Počkej, kdo to bude uklízet? Jedničky, Bedřichovice vždycky jedničky. No, no jo. No tak oni. Tak a poslední zajecka. Dobrý, ne? Já už jsem pokryt, že to nevadí.